extraligové tříšti se trochu ohlédneme. Máme pro vás výběr nejzajímavějších reportáží. Připomeneme si, jak se dělal led v největší české aréně. S kamerou jsme zajeli i do Chomutova a vyspovídali Michala Vondrku. V síni slávy jsme navštívili expozici vítězných dynastií v naší nejvyšší hokejové soutěži. A magazín zpestří i dva golmani. Litvínovský Jaroslav Janus a Adam Svoboda, který vyučoval hobíky. Speciální díl extraligové tříště si nenechte ujít ve středu večer na Sport 5. Všechny díly hokejových magazínů najdete v archivu na webu Sportu 5.